V 90. letech, když jsem pátral po okolnostech atentátu na Heydricha, jsem se několikrát dostal do Panenských Břežan a potom další a další okolnosti mě přivedly k tomu, že jsem se seznámil později s paní Helenou Bovsovou, což jsem poznal jako paní absolutně klíčovou k celému tomu příběhu. Jednak měla vynikající paměť a jednak u řady těch událostí přímo byla. Dobrý den. Dobrý den, tak no, vás vítám. Tak už jsem tady zase. No, už jsme se dlouho neviděli. No jo, asi dva měsíce. Když začala válka, tak mě bylo 14 let a teď se nevědělo, co se mnou. No, školy pak byly zavřený, naučení nebylo taky, co, čemu se učit. No a nejdřív jsem přišel do zámku, kde byl majitelem bloh, než jsem přišel svobodný pan Neurath. No, který byl pak prý odvolán a nastoupil, já jsem rodina Heydrichová. Měli tři děti, Klause, Heydra a Cilke. A po atentátu na Heydricha se narodila ještě Marta. Říšský kancléř pověřil za onemocnělého říšského protektora svobodného pána von Neurátha, zastupujícího říšského protektora SS Obergruppenführera generála Heydricha. Reinhard Heydrich v podstatě na tomto zámečku se svojí manželkou byl velice krátce. Možná, když budeme hovořit o 4-5 týdnech, tak je to hodně. Jednou k nám přišla známá a říkala, že by potřebovali nějakou sílu do zahradnictví. No a taky se ptala, co jestli já, co budu dělat a tak. No a tak naše usoudili a i já, která mám ráda zahrádku, že tam na tu sezónu půjdu. To mě bylo asi tak 16 let. Tady, jak je ta cesta, tak jsem se poprvé setkala s Heydrichem a s jeho pobočníkem na koni. A sice tady byly dřevěný takový vrátka proti sobě. A já jsem nesla náruč chvojího a teď přicházím k ty brance a najednou vidím dva vojáky. No a když jsem přišla blíž, tak jsem zjistila, že je to Heydrich. Tak jsem úplně stuhla, protože se bojím koní. Jo, a teď oni zřejmě chtěli, abych jim tu bránu otevřela. No tak jsem tu jednu půlku otevřela, oni projeli. No měla jsem z toho nedobrý pocit a takovej i strach, abych vám pravdu řekla. Protože jsem měla jako možnost tak pomalu z očí do očí ho vidět. Tady byla šatna, Heydrichová tady měla zrovna pověšený klobouk, takovej ten s tou štětkou. A já jsem si ho nasadila, tady jsem se zhlížela v tom. Nějaký voják mě tady viděl, co chodili po parku a hned to hlásil. Načež Heydrichová mě nechala volat. No tak jsem měla strach, co mi řekne a ona jenom. Helenko, to se nedělá, nebo abych to víckrát nedělal. A já když jsem vyšla, tak ten voják tady stál a já jsem na něj vyplázla jazyk, aby si nemyslel, doví, jak jsem byla potrestaná. Tak takový jsem taky měla nápady. Mě bylo 16 let.
Tady byla jídelna pro služebnictvo. Tady za náma byl pánský pokoj Heidrichu. Tady dva pokoje pro komorný. Tady byl špajs. A tam na konci je koupelna. Tohle je pokoj dětí. A to je ta zlatá koupelna. Já jsem to zažila ještě po majiteli. Než přijel Mojera, tak my jsme tam uklízeli. Takže já jsem tam ty pokoje viděla zařízený, ten modrý salon, jak se říkalo, a červený. To byly kožený křesla, vínový takový a jedny modrý. No tak to pro mě bylo, mojeho takovýhleho chudýho, to bylo něco. No ale pak přišli Heidrichovi, no a ty... Ona něco tady odsaď odvezla a něco přivezla. A to už pak do těch pokojů tam já jsem se nedostala. Tadyhle se traduje, že Heidrich měl tady šarmovat a že tadyhle urazil kus toho lustru. Tady je kousek uraženýho. Když se mě na to zeptají, tak si říkám, no u toho nikdo nebyl, ale já pamatuju, že jsme tyhle lustry taky milí, takže kus z toho lustru se nám podařilo utrhnout a pak se z toho říká, že Heidrich, když tady šermoval, že urazil kousek lustru, ale to bych říkal, že je takový sporný, tady u toho nikdo nebyl a to jsou jenom dohady takový. Wie sind die zeitlichen Dispositionen? Klein wartet bereits mit dem Wagen. 11.30 Uhr startet ihr Flugzeug. 13.25 Uhr sind Sie im Führerhauptquartier. Um 17 Uhr wartet der Führer. Tady jsem sekala trávník, no a viděla jsem, jak Heidrich s Heidrichovou a Silke, jak vycházejí tady z těch dveří. Vyšli z těch schůdků a on Silke vzal do náruče, pak ji postavil, nasedl do auta a tudy odjel. To bylo tak nějak, jak jsem se dívala na hodiny, tak nějak po ty 9. hodině. To byla tak doba, kdy on jezdil kolem ty 9. hodiny. Tady vidíš, že tady podle ty budovy tam stály čestnou stráž. Dne 27. května 1942 byl v Praze spáchán atentát na zastupujícího říšského protektora Heidricha. Já jsem sem nosila skoro každý den zeleninu nebo květiny, takže já jsem sem jako chodila často. Heidrichovou jsem vždycky normálně pozdravila, nikdy nevyžadovali nějaký nacistický pozdrav, normálně guten tag. A když zemřel Heidrich, no tak to jsme ještě nevěděli. A já jsem sem šla zrovna a Heidrichová stála tady, tamhle u toho okna, dívala se na plac a brečela. A já ji pozdravila a ona mi neodpověděla. Mně to bylo divný. No a tak jsem přišla dolů do zahradnictví a říkám, já jsem teď viděla starou a ona brečela a vůbec mi neodpověděla na pozdrav. No proč to snad se ti něco zdálo, já pavnám, no já nevím. No a pak jsme se dověděli později, že Heidrich zemřel, ona už to věděla. Tisíce a tisíce lidí proudilo od časných ranních hodin až do pozdního odpoledne na Pražský hrad, aby se rozloučilo s mrtvým. Byli to lidé všech tří, děti, starci, ženy a muži, vojní a ranění, kteří kráčeli s němým pozdravem kolem katafalku. Oba synové Reinharda Heidricha položili k rakvi svého otce kytici polních květů jako poslední pozdrav. Tady na tom místě byla vitrína, kde po Heidrichově smrti v té vitríně byl jeho kabát, to sako, nebo jak se to řekne, čepice, bílej pulover, který měl
takovou dírku, která byla ožehnutá. Pak po jeho smrti Heidrichová dostala ten zámek do vlastnictví, se vyžádala 120 židovských vězňů. Díky lidem, jako byla tehdy slečna Vovsová, nebo i někteří lidé z dalšího českého personálu, tak v podstatě měli možnosti, že přece jenom se k ním dostali některé potraviny, vitamíny, ba co víc, že jim byl umožněn kontakt s příbuznými. No, pomáhala jsem jim tak, že když oni potřebovali třeba poslat dopis, tak jsem jim ho poslala. Na mě chodili dopisy, anebo mě většinou měli známí nebo někoho z rodiny, ke kterým jsem chodila. No a tak jsem nosila jídlo, léky, i prádlo, nebo co kdo zrovna potřeboval. Paní Vovsová nesnad, že by přímo jako zachránila někomu život, ale dalo by se říci, že prodloužila nebo zpříjemnila prostě pobyt, který jistě nebyl pro mnohé z nich jednoduchý. Teď veme, že ano, modlili se za každý den, kdy můžou být v Panenských Břežanech, nicméně bydleli v maštali se 7 koňmi. No tak toto byla jedna garáž a tamhle na tom konci byla druhá garáž. A tady prostředek, tam byly ty stáje, kde byly ubytováni ty Židé. Paní Vovsová scháněla různý medikamenty a léky a všechno a prostředky proti hubení vší a podobně. No. Takže nebylo to jednoduché, hlavně v zimních měsících. Prosím vás, kupte v Praze něco proti blechám, ale opravdu účinného, nejraději flit, tekutý. Strašně nás teď ty ohavný zvířata trápí. Veškeré prášky jsou neúčinné. Kupte toho hodně. Tak jak jsem třeba slyšel ze svědectví pana Milana Platovského, což je snad dneska jediný žijící svědek, účastník, teda sám vězeň tohoto komanda, který žije v Chile, no tak on sám nesouhlasí s těmi publicisty, kteří píší, jaké tam byly strašné podmínky a jak Heidrichová tam všechny mlátila bičíkem. Naopak, on tvrdí zcela opak a tvrdí, že oni se modlili za každý den, který mohli na tom zámku strávit, byť tam byly třeba stráže Waffen SS, kteří se k ním chovali víc než přísně, až krutě by se dalo říct. Ale někteří taky ne, protože opakem následovalo teda transport zpátky do Terezína a co hůř do Auschwitz a podobně, no, což se taky nakonec opravdu stalo. Otec měl známého, který přechovávali židovskou rodinu a byli prozrazeni a byli popraveni. A on byl z toho celý špatný, říkal, to je hrozný. No a pak se stala ta věc, mezi tím on byl dost často mimo domov, no a ke mně chodili balíky a pošta pro ty vězni, no a jednou jsem byla v Praze právě za nějakou rodinou a přišel balík a on to roztrh a druhý tam bylo napsáno pro Milana. No a já jsem přišla domů a teď jsem viděla, že se táta s mámou dívají nějak divně, tak říkám, co je, no. A táta hned na mě, a kdo je Milan? A to je jistě Žid nějaký, viď? No já jsem vůbec nepromluvila. No on začal křičet, rozčiloval se, že má jednu holku a že oni nechce přijít. Jo, a že jsem blázen, že nevím, do čeho jsem se pustila a že vím, co se stalo. Přesto jsem pokračovala dál. Také dopisní papír a obálky kupte, prosím. Přiložený dopis dejte laskavě Jarmile ve čtvrtek. Asi vám dá něco sebou pro mě. Jednou odjížděla skupina do Terezína, a tak jsem vynášela nějaké dopisy. No, měla jsem je schovaný
za nádrži. A pořád mě tam otravoval jeden boják, abychom někam šli a to. A já když přicházela k té bráně, tak vidím, jak ten voják jde k té boudě a mačká tam zvonek. No a v tom slyším, jak byla ta vacha, tak v tom prvním poschodí to byly jenom dřevěné schody. A teď slyším dupot. A no tak jsem si myslela, no tak teď už si jdou pro mě. No a naštěstí to byl jenom ten voják, který se chtěl se mnou sejít. A řekl tomu vojákovi na ty bráně, až půjdu, aby ho upozornil. V té době, zvláště po Heidrichiádě, se nejen zavíralo, ale popravovalo se za daleko méně, než učinila paní Vovsová. Když se vrátíme do období vlády Reinharda Heydricha, setkáme se i vlastně se svatováclavskou legendou, související především s údajným nasazením si svatováclavské koruny na Heydrichovu hlavu. Nicméně zachovalo se svědectví svatovického kanovníka, jenž potvrdil, že skutečně Heydrich vykonal soukromou návštěvu svatováclavské kaple, kde korunu však nasadil synovi Klausovi, svému staršímu synovi. A vlastně od té doby panovala legenda do roka a do dne, protože 24. října 1942, jak víme, bylo v Mauthausenu zlikvidováno 294 spolupracovníků, parašutistů, včetně žen a dětí. Byli mezi nimi lidi, kteří byli aktivně zapojeni do atentátu, ale byli mezi nimi lidi i zcela nevinní. A do roka a do dne, to je 24. října 1943, zde na tomto místě se stalo neštěstí. Teď jsme tady u ty brány, kde jezdili Klaus a Heydr na kolách. A sice k zámku, tam se otočili a jeli do vsi, tam je pomník, tam se otočili u toho pomníku a zase zpátky. A jezdilo se pořád takhle dokola. A sice proto takhle jezdili, protože ten den byla brána otevřená a čekalo se Himmlera. A já jsem se šla projít, bylo to začátkem nějak října. Naši fotbalisti hráli fotbal v Žicích. A voják, který měl službu, tak mě znal a říkal, proč jsem nešla taky na ten fotbal. A já říkám, mě fotbal nezajímá. No a tak jsme tady pak povídali a říkám, už jede, fotbalisti už jedou. Tak já jsem tady odsaď odešla, došla jsem tamhle do ty zatáčky, co je to zrcadlo. A tam jsem slyšela dusot za sebou a říkali, zajeli, jsme Heydrichovic kluka. No a do tohohle chumlu přijel Himmler. No Heydrichová prý strašně křičela a brčela a že nechá zastřelit toho vojáka u ty brány a prostě ty celou tu vachu a toho řidiče. No, jak to tak bývá při takových neštěstích. No pak se sjížděli doktory, ale byl stejně konec, on vykrdal celé. V následných dnech zde probíhalo velice pečlivé vyšetřování policejní, jak protektorátní, tak německé policie. Tak nakonec bylo konstatováno, že řidič Kašpar, Karel Kašpar, za tuto nehodu nemůže a celá věc dopadla bez následků pro další lidi. Já jsem viděla Klausův pohřeb. Sice jsme to měli zakázáno, nebo jsme měli volno, to už si přesně nepamatuji, ale ten pohřeb byl, bylo to v říjnu, nějak září, ve 4-5 hodin, já nevím, bylo šero. A tak jsem se dívala z jednoho vikýře naproti, kde jsem ten pohřeb viděla. Bylo to za účasti vysokých nacistických hodnostářů, včetně Heinricha Himmlera, Kurta Daligeho, K.H. Franka, policie, SS,
členů Hitlerjugend, kdy za svitu pochodní byl uspořádán pohřeb. No tady držím popelník, který je zhotovený z cínový rakve Klause. Když koncem dubna 1945 Lina Heydrichová opustila Panenské Břežany, Klausův hrob zde zůstal. Ovšem, co se stalo po válce s ostatky Klause Heydricha, protože hrob byl vykopán, ale co se s nimi stalo, vlastně nevíme. Ta rakev se tam povalovala v tom parku a pak tam ve slevárně jeden slevač stavil. Milá Helenko, jak již jistě víte, vrátil jsem se živ a zdráv domů. Byl bych se již rád podíval za všema známýma a za vámi do Břežan, ale měl jsem tolik běhání a starostí, že jsem se k tomu ještě nedostal. Teprve teď v Praze jsem se dozvěděl, jak jste byla hodná a obětavá a vaše maminka taky. Ani opravdu nevím, jak jsem si to zasloužil. Mnohokrát vám za všechno děkuju a doufám, že se vám budu moct odvděčit. Jestli jste si uvědomovala nebo ne, co jako hrozí, no tak to asi určitě už po té Heydrichiádě jste si uvědomovala. No, že? Až po Heydrichiádě, no. Že jsem strach měla, ano. To jsem měla, ale ne zas takovej, no. Že jsem... Ostatně ten Milan Platovský si to asi uvědomuje dodnes, protože se k vám hlásí a ozývá ano, se ano, vám, ano, že jo? Teď volá, ale to asi 10 dnů. No, tak to je z Chile, že jo, až. Jeden z těch čtyř, pro kterého jsem hodně dělala, tak jsem pro něj byla zlatá a svatá. A že se nemůže dočkat dnu, kdy se mě bude moc odvděčit. Tak se mi taky odvděčil. Stala se mi ta věc, že po válce, pak v roce 1948, jsem nastoupila do zámku opět, kde jsem si myslela, že už nikdy nebudu, kde jsem trávila skoro 5 let do výzkumného ústavu kovu, který tady začal. A v roce 1953 jsem dostala výpověď, a sice z toho důvodu, že bylo, já nevím, kolik tisíc administrativních sil muselo do výroby. Já přestože jsem nebyla administrativní síla, ale jelikož jsem nebyla v partaji, tak mě prostě do toho seznamu taky dali. No a já jsem věděla, že ten jeden, co jsem pro něj hodně dělala, byla jsem zlatá a svatá, který měl vysoký politický postavení, tak jsem ho vyhledala, jestli by mi nějak nemohl pomoct. No nejdřív jsem tam čekala chvíli a pak přišel a tak mu to jako říkám a brečela jsem a on mi povídal, no a proč byste tam nešla? Já jsem říkala, no protože tam nechci. Načež on povídal, abych prominula, ale že jeho čas je drahocenný. Tak mě pomohl. No, potom všem po válce viděli, to bylo v pořádku, ale pak jsem nervově onemocněla. A tak mě táta odvedl k nějakému doktorovi. Shodou okolností to byl taky Žid, jak mi říkal, že jestli jsem nebyla v koncentráku nebo neprožila nálet, prostě nějaký trauma takový, já jsem říkala, že ne. A že jsem ale jako za války pomáhala. A on řekl, no tak to, že někdy bývá pozdější nějaká jako reakce, nebo nevím tak. No a pak jsem se vléčila na nervy několik roků.
paní Vovsovou považuji za výjimečnou osobu a řekl bych, že jestli si někdo zaslouží titul Spravedlivý mezi národy, tak by to měla být ona.